Tak já velice děkuji za úvod, jenom bych poprosil, jestli na něm může někdo zamávat, jestli je mě dobře slyšet. Tak všichni slyší super, výborně, děkuji moc. Tak ještě jednou, dobrý den, moje jméno je Radek Latal a jsem odborník na výživu, nejenom takový nějaký samozvaný. Vystudoval jsem teda výživu lidí na Slovenské poľnohospodárskej univerzite, kde aktuálně teda pokračuju i v rámci doktorátu. V rámci svého výzkumu tak se věnuju nejenom teda výživě jako takové, ale specializuju se hodně na veganskou stravu konkrétně. Teď momentálně připravuju na publikování výzkum o příjmu vitaminu B12 u vegánů v Česku a na Slovensku a v rámci svojí disertace tak se věnuji výzkumu teda vlivu rostlinné stravy na tělesnou hmotnost a metabolické onemocnění. Kromě toho, tak vegan jsem od roku 2013, pardon, ano, kamera. Od roku 2013 a od roku 2018 tak se věnuju i výživovému poradenství a výživě trošku profesionálně. Tak dnes jsem si teda pro vás připravil prezentaci na téma veganství u dětí, jak na to. A bude to probíhat následujícím způsobem. Nejdřív se teda podíváme na to, jestli můžou vůbec děti a respektive i ženy v těhotenství být vegani. Potom se podíváme teda na nějaké základní potraviny a kritické živiny. Bude to trošku obecnější v tomto směru, protože ono nakonec ani děti a těhotné ženy prostě nejsou mimozemšťané, jsou to lidé, takže některé principy jsou prostě platné pro všechny. Ale je to důležité, aby jsme potom dokázali potom přejít k té veganské výživě dětí a v těhotenství. Takže to budou ty tři jednotlivé části a budeme se teda pustit rovnou do toho a odpovědět si na otázku, jestli můžou být děti vegani. A já se jinak omlouvám, jestli možná potom přepnu do slovenštiny, a i když čeština je můj rodný jazyk, už dlouho nepoužívám, je trošku zareznul, ale snad to nějak půjde. Tak to, jestli můžou být děti vegani nebo respektive ženy v těhotenství, například veganky, tak na tom my nemusíme nějak hádat nějakou odpověď, my tady ty odpovědi už máme celkem dlouho. A tady tohle je vyjádření Akademie výživy a dietetiky, Americké akademie výživy a dietetiky. Tady tato organizace vydala toto vyjádření v roce 2016, ale pozor, ještě předtím v roce 2004, tak vydala vlastně spolupráci s dietology s dietologickou asociací z Kanady a obdobné vyhlášení, takže už je to skoro 20 let opravdu, co víme, že skutečně vegánská strava může být potenciálně plnohodnotná i tady v těchto obdobích. A toto je další část toho vyjádření a je právě důležité zdůraznit, že skutečně včetně těhotenství, kojení, kojeneckého věku, dětství, dospívání, to je potřebné zdůraznit. Co je ještě potřebné zdůraznit? Tak, že se to týká, prosím, správně naplánované veganské stravy. To je právě jedno z těch vytučněných červeně částí, protože samozřejmě to, že je člověk vegán a stravuje se vegansky, tak nám v zásadě říká jenom to, co ten člověk nekonzumuje. Ono nám říká, že v podstatě člověk, kdo je vegan, tak nejí nějaké vajíčka, nejí maso, nejí mléčné produkty, ale v zásadě už nám to neříká, čím on se vlastně stravuje. Protože proto v zásadě, když je člověk vegan, tak on může mít stravu, která je založena ze 100% jenom na bonbónech. A taky to bude vegánská strava, ale v žádném případě bychom ji nemohli označit za plnohodnotnou. Takže to je právě důležité si uvědomit, i když třeba například slyšíme nějaké, řekněme, takové superlativy o tom, jak veganská strava dokáže vylečit všechno na světě, alebo nebo naopak zase, že je to prostě jistá cesta do záhuby. Oboje je nesprávně a v zásadě je důležité si uvědomit, že skutečně veganství je filozofický směr, ne způsob stravování. Takže to, jak se my sami budeme stravovat, jak budeme vyživovat naše děti, to přesně samotné bude mít vliv na jejich zdraví a na to, jak se budou vyvíjet, ne to, že jsme vegani nebo ne. A co se týká teda veganské výživy dětí, opět my nemusíme spoléhat na nějaké naše domněnky nebo na nějaké naše teorie. A my už prostě víme, jak má vypadat vědecky podložená veganská výživa dětí. A všechno, co tady dneska uslyšíte, tak nic z toho není nějak z mojí hlavy, nic z toho není prosím něco, co jsem si tady někde vymyslel. To je všechno prosím založeno na vědecky podložených důkazech. A na závěr budu mít celý slide, kde se můžete podívat na kompletní seznam zdrojů. Ale tady toto je v zásadě takový nejdůležitější pro ty z vás, kteří neumějí po anglicky, tak je to v zásadě praktický průvodce pro veganskou výživu dětí a těhotných žen a pro zdravotnické profesionály, respektive poskytovatele zdravotní starostlivosti. A to je z roku 2019 publikovaný v jednom z nejprestižnějších žurnálů na světě, takže skutečně my se máme o co opřít.
Tak, základní potraviny samozřejmě, a jak už jsem zmínil, jsou v zásadě společné pro jednak dospělé lidi, jednak pro děti, ale co se týká těch detailů pro ta jednotlivá období, tak o tom se budeme bavit ještě za malou chvíli. V téhle části bych jenom chtěl vysvětlit, na co se to tady díváme a proč je to tak důležité. A tady toto je seznam těch 5 základních skupin potravin. A jsou to samozřejmě teda nějaké celozrnné obilniny, jsou to ořechy, semínka, luštěniny, zelenina a ovoce. A tady těchto 5 skupin potravin je podstatných z toho důvodu, že oni společně obsahují všechny tady tyhle základní živiny, které vlastně tady vidíte, všechny tyto vitamíny, všechny tyhle minerální látky, všechny esenciální aminokyseliny a všechny esenciální mastné kyseliny. Takže toto jsou prosím látky, které my máme získávat z potravin, samozřejmě s výjimkou kojenců. A to je důležité si uvědomit, že skutečně základ té naší stravy tak je to nejpodstatnější pro to, aby jsme získali ty úplně základní živiny. A do značné míry je společný pro vegany, pro běžně se stravující. Vegani prostě nejsou mimozemštěné, vegani jsou normálně lidi, jako všichni ostatní. A bez ohledu na to, co si někteří lidé můžou myslet, ono ta vegánská strava není od té optimální běžné stravy tak téměř vůbec odlišná. A měl jsem o tom dokonce celé video, víc než 80% z té stravy veganů je v zásadě stejných. Jo, takže my opravdu se tady nebavíme o nějakém dramatickém rozdílu, ale jsou tu některé rozdíly, na které je potřeba si dávat trošku větší pozor. Takže toto by byly ty základní potraviny, které by nám měly přinést ty nejpodstatnější živiny. Máme tady ale některé živiny, na které je buď to si potřeba dávat teda zvýšený pozor, anebo které je třeba cíleně doplňovat. Konkrétně, když se podíváme tady na tento seznam, tady tento seznam jednu živinu, na kterou bych chtěl velice poukázat, tak je hned první vitamin B12, která je vyznačená modře, trošku odlišná od těch ostatních, protože prosím, tato jediná živina je jediná specifická pro vegany. Všechno ostatní, o čem my se dneska budeme bavit v rámci teda výživy těhotných, kojících a dětí, tak jsou prosím společné pro všechny lidi bez ohledu na to, jak se stravují. Ale je to samozřejmě součástí i vyvážené veganské stravy v těchto obdobích, takže je potřeba to zmínit. Takže opět důležité, vitamin B12 je specifický pro vegany, všechno ostatní je společné pro všechny. Tak, o B12 se proto budeme bavit trošku podrobněji a většina z vás možná už něco z toho ví, ale na základě mého vlastního výzkumu na 1337 veganech z Česka a ze Slovenska, tak vím, že bohužel právě i dokonce i v těchto kritických období, to znamená v těhotenství a u dětí, tak někteří vegani právě nedoplňují vitamin B12 a je to velmi, velmi špatně. Důvod, proč je to problém, tak je proto, že vlastně vegani, kteří nedoplňují vitamin B12, tak mají velice vysokou pravděpodobnost, že budou časem trpět jeho deficitem. Deficit vitaminu B12 podle českého výzkumu z roku 2019, doktorky Elišky Selinger, tak ti vegani, kteří nedoplňovali vitamin B12, tak 53% z nich trpělo už akutním deficitem. A to, že to nebylo 100%, není výsledek toho, že někteří by měli nějakou záhadnou cestu, jak vitamin B12 získat, ale spíš toho, že to mohli by právě buď začínající vegani, anebo už mohli být na cestě, řekněme, tady k tomu deficitu. Takže to je potřeba si uvědomit. Důvod, proč nám chybí, tak jednoznačně je to prostě proto, že my nežijeme v přirozeném prostředí. Přirozené prostředí, třeba naši divoživce, žijící příbuzní, některé druhy právě lidoopů nebo opic, tak právě mají celou pestrou škálu prostě zdrojů vitamínu B12. Oni získávají vlastně pokaždé, když se napíjí někde z vody, z potoku, z řeky, kde je prostě přirozeně vitamín B12, protože on je bakteriálního původu a ty bakterie se vyskytují prakticky všude možně ve vodě, v půdě, avšak samozřejmě ne v pitné vodě, protože pitná voda už ze své definice nesmí obsahovat bakterie. A zároveň se vyskytují teda samozřejmě v hmyze, který samozřejmě primáti konzumují, vyskytují se i v exkrementech, které taky konzumují občas, a zároveň tady teda i v živočišných potravinách, maso, mléko, vajíčka a tak dále. A ty samozřejmě konzumují i lidé, takže ty jsou potenciálně nám k dispozici a to je i důvod, proč většinová populace nemá tak zásadní nedostatek vitamínu B12, respektive většina běžně se stravujících lidí netrpí nedostatkem. Ale samozřejmě na veganské stravě, tak my vyřadíme nejenom teda ty primátí,
zdroje vitaminu B12, ale zároveň vyřadíme teda i potom ty živočišné potraviny. Takže už nám tu zůstávají teda jenom ty obohacené potraviny a výživové doplňky. Obohacené potraviny se můžou jevit jako takový potenciální zdroj toho vitaminu B12, bohužel tam zatím ještě nejsou. Je to jedna kvůli tomu, že obsahují poměrně nízké dávky toho vitaminu B12 a další věc je, že jich není tolik. Je jich na trhu pořád málo a velmi často to ani nejsou moc zdravé potraviny, takže by neměly by být v naší stravě nějak dominantní. A co je ještě důležité si uvědomit, že my, aby jsme získali dostatek vitaminu B12 z těch obohacených potravin, tak bychom museli je jíst minimálně dvakrát, spíš třikrát denně. A ne 3 porce v jednom jídle, ne 3 porce separátně minimálně 5 až 6 hodin daleko od sebe, aby jsme dokázali střepat všechny ten vitamin B12. Takže to je velmi nespolehlivý způsob, jak získávat vitamin B12 a velmi nedoporučuji se na ní spoléhat. Výživové doplňky jsou jednoznačně v tomto směru, co se týká vitaminu B12, prostě nevyhnutelné na veganské stravě. Není to žádná hamba, není to žádný problém ani nějaký důvod si myslet, že veganská strava je nepřirozená. Je to prostě tím, že jednoduše my nežijeme v přirozeném prostředí a ty přirozené zdroje už nemáme k dispozici. Tak, co se týká teda samozřejmě těch kritických období, tak tam se díváme právě potom na ještě závažnější problém v případě, že tam ten vitamin B12 chybí, protože oni jsou samozřejmě důležité pro vývoj nervového systému, to zahrnuje i mozek, a taky tvorbu červených krvinek a celkově zdravý vývoj plodu. A potom ty následky teoretického deficitu tak můžou být skutečně, skutečně zásadní. Takže opravdu, i kdybyste chtěli teda zkoušet nějaké alternativní cesty, třeba přes výživové, třeba přes obohatěné potraviny, tak těhotenství, kojení, děti, to není to správné místo. Dobře. Teď už se můžeme přesunout teda k těm dalším, jenom v krátkosti, v rychlosti, aby jsme nestrávili nad tím příliš mnoho času, tak na těch dalších živinách, na které je potřeba si trošku dávat ten zvýšený pozor v těchto obdobích, ale jak už jsem řekl a doplním to ještě jednou, tohle už se prosím týká všech, nejenom veganů, že vegani skutečně nejsou až tak dramaticky odlišní v tomto směru. Co se týká vitamínu D, tady u nás ve střední Evropě, teď už se nám to trošku pokazilo, měli jsme tady krásné sluníčko, ale už to není, ale i kdybyste dneska vyšli ven na to přímé slunce a chtěli se slunit, tak stejně nezískáte v podstatě žádný vitamin D. Vitamin D se přirozeně tvoří v naší pokožce pod vlivem slunečního záření, ale to sluneční záření tady prostě nemá takovou intenzitu na většinu roku. A teoreticky je to možné v létě se na něho spolehnout, ale jenom v případě, že nejste, tak říkajíc, ta kancelářská krysa jako většina z nás. Takže netrávíte většinu dne vevnitř, což většina z nás bohužel dělá. Takže setkávám se s tím i běžně ve své praxi, že i lidé, kteří se dušují, že prostě já chodím ven a pořád prostě jsem na sluníčku, tak i přesto potom jdou na testy a jsou sotva na limitu. Takže, a to i prostě v průběhu léta. Takže specificky tady v těchto obdobích, citlivých obdobích, to znamená u dětí, u těhotných kojících žen, tak je potřeba i vitamin D doplňovat. Je to hlavně kvůli zdraví kostí. Další taková živina, na kterou se až tak neklade ještě důraz u nás a je to velká škoda, protože nemáme úplně její spolehlivé zdroje, tak je jod. Jod je extrémně důležitý právě při vývoji dětí a v těhotenství, protože je samozřejmě opět důležitý pro zdravý vývoj toho plodu a potom následně dítěte a hlavně teda co se týká mozku. A v případě, že teda to v průběhu toho těhotenství, respektive potom u toho dítěte, tak není dostatek jodu, tak se to může projevit právě sníženým IQ. Ono je to přesně jedna taková ta věc, která prostě nebolí, které si nevšimneme nikdy dřív, než potom, když prostě Joško neudělá maturitu. Jo. A to už si samozřejmě nikdo prostě nespojí s tím, že neměl dostatek jodu, když byl malé dítě. Jo, ale bohužel i to se prostě může stát, jo, a zpětně už to nikdo prostě nedohledá. Důvod, proč nám chybí ten jod, tak je to, že kdysi jsme měli jodovanou sůl. Dneska už většina soli být jodovaná v zásadě nemusí a není, ale není to jenom o té soli, kterou my si sypeme prostě do jídla. Ono, největší zdroj soli pro nás jsou zpracované potraviny a tam se zpravidla prostě používá sůl nejodovaná, takže i kdybyste si chtěli používat tu jodovanou sůl, tak byste ji museli sníst u dospělého člověka 6 gramů denně, u těhotné ženy 8 až 9 gramů, což je vysoko nad limitem prostě pro zdravý příjem soli, takže to rozhodně nedoporučuju. A nehledě na to, že by to musela být jediná sůl, kterou konzumujete, což dneska prakticky nehrozí. Jo, takže proto sůl není už úplně spolehlivý zdroj. A taky stejně tak nedoporučuji úplně spoléhat na mořské řasy. Mořské řasy sice jod obsahují, mají ale jeden takový zásadní problém, že my nikdy nevíme kolik.
A takže u mořských řas se může to množství lišit klidně i stonásobně, kolik obsahuje nebo neobsahuje. Na jedné straně spektra to může být nedostatek a na druhé straně to může být na úrovni předávkování, takže opět na řasy bych se velmi nespoléhal a takové běžné řasy, jako je třeba nory, tak v průměru obsahují jenom asi nějakou čtvrtinu, možná skoro pětinu té denní dávky a kdybyste chtěli dostat 100%, museli byste sníst minimálně 5 gramů nory a to snad nikdo neudělá, takže a opravdu nejsou to dobré zdroje. Nehledě na to, že některé druhy řas tak můžou obsahovat vyšší množstvo toxických látek a ty samozřejmě nejsou úplně vhodné právě v tomto období. Jod je třetí látka, kterou doporučuji doplňovat bez ohledu teda na to, či je, jestli je člověk teda těhotný nebo jestli je to dítě. To je tyto tři, vlastně B12, Dčko, jod. To se týká v podstatě všech veganů každého věku. Tak. A potom, co se týká omega-3 mastných kyselin, tam doporučuji doplňovat dlouhořetězcovou omega-3 DHA, avšak teda nejpodstatnější je to právě jenom v tom těhotenství, při kojení a u těch dětí. Dospělý člověk, pokud si myslí, že přijímá dostatek například právě těch krátkořetězcových zlněných semínek, vlašského ořechu a tak dále, není to úplně nezbytné, ale samozřejmě jsou tam určité potenciální benefity získávat i tu dlouhořetězcovou omega-3 DHA. Jenom pro... Bohužel tady ty obrázky nejsou úplně moc na tom vidět, tam je přeškrtnutá ryba, je to z toho důvodu, že ryby obsahují, některé druhy ryb tak obsahují přirozeně tu DHA, ale ryby opět nejsou úplně dobrý zdroj z toho titulu, že velmi často obsahují tak například také arzen, kadmium a nějaké další toxické látky, takže to není vůbec dobrý zdroj. Ale pokud byste chtěli získat DHA, tak nejlépe teda z výživových doplňků veganských, které jsou z mořských řas. A to z mořských řas, které jsou pěstované, ne které jsou sbírané někde z moře. Tak a no opravdu, bohužel nevybral jsem si úplně správnou barvu tady na ty obrázky, takže tam by mělo být tofu. Dobře, co se týká vápníku, opět to je živina, která se týká všech, dokonce i běžně se stravující lidé, kteří běžně konzumují mléko, tak nekonzumují vápníku dostatek, protože opravdu ty doporučené dávky jsou prostě vysoko, ale je pravda, že vegani konzumují ještě méně, takže vegani specificky by si měli dávat pozor na to, aby přijímali dostatek vápníka. On se samozřejmě nachází v těch celistých rostlinných potravinách, o kterých jsme se bavili, například v těch hluštěninách, tmavě zelené listové zelenině, ale není ho až tak moc a je pravda, že kolik z nás opravdu konzumuje větší množství brokolice nebo kadeřávku každý den, takže to je další problém. Takže proto obohacená rostlinná mléka o vápník a tofu srážené s pomocí vápníka každý den, aspoň 1-2 porce tady z těchto, tak to je důležitý základ právě pro ten příjem vápníku. A teď už se dostáváme k takové živině, která je velice specifická v rámci tady těchto období, specificky v období před početím a potom vlastně v těhotenství a přikojení, tak je aktuální doporučení jsou doplňovat právě i folát. Někteří znáte asi pod názvem kyselina listová. Je to z toho důvodu, že celkově v naší populaci se konzumuje málo zdrojů folátu, to znamená málo luštěnin, málo zeleniny. A to samozřejmě se může týkat i některých veganů, bohužel. Veganská strava, jak už jsem řekl, se může skládat klidně i jenom z bonbonu. To nikdo nemůže tvrdit, že to není veganská strava, ale není to úplně zdravá veganská strava a určitě v ní nebude dostatek folátu. Takže pokud si nejste 100% jistí, že ta vaše strava má tu kvalitu, kterou to vyžaduje, tak doporučuji určitě zaradit právě v těch předpočetím a v těhotenství i ten folát. Riziko, které hrozí, tak je opět defekty například právě nervové trubice. Jak vidíte tady, to je ten nejznámější spina bifida, ke kterému dochází právě v důsledku nedostatku folátu a vitaminu B12. Tak a poslední ještě živina, na kterou se podíváme, potom už se podíváme na něco trošku praktičtějšího a na ty jednotlivá období, tak co se týká železa, tak železo je potenciálně rizikové hlavně v těch období před početím a druhý, třetí trimestr a potom teda u dětí. Je to z toho důvodu, že obecně, a to se netýká jenom veganů, ono opravdu deficit železa je velmi rozšířený v populaci obecně, postihuje nějaký 23% mladých žen na Slovensku například a dětí, takže téměř čtvrtina právě té populace tady v těchto kategoriích.
A aby jsme ho získali dostatek, tak samozřejmě jedna věc je zařadit teda zdroje, to znamená luštěniny, celozrnné obilniny, a zároveň kombinovat teda s ovocem a zeleninou jako zdrojmi vitamínu C. Ale pokud si pamatujete ten zdravý talíř z toho jednoho z prvních slajdů, tak vidíte, že to je opravdu jako součást té vyvážené veganské stravy, ale opět někdy prostě ta strava nemá tu kvalitu. Jednoduše takže, abyste měli teda jistotu, že dostávat to železa dostatek, tak jednak konzumovat ty potraviny a zároveň i budeme se ještě bavit teda potom nějaké krevní testy. Na začátku jsem zapomněl zmínit, otázky a odpovědi budou na konci. Takže jenom potom, kdo máte otázky, tak určitě zapamatujte si a potom se můžete zeptat, je to důležité, proč až na konci, protože hodně z toho, na co byste se chtěli zeptat, možná ještě pokryjeme, takže proto. Tak, teď už se dostaneme trošku víc na ty podrobnosti veganské výživy u dětí a v těhotenství. Před početím to je takové velmi specifické období, které se někdy ne až tak úplně mu dostává té pozornosti, které by mělo, ale to je přesně to období, kdy je ta správná chvíle prostě začít se o tu stravu trošku víc zajímat, vylepšit tu svoji suplementaci, ujistit se, že v té stravě mám všechno, co tam má být, udělat si prostě ty krevní testy a optimalizovat nějakou tu naši životosprávu. Taky důležitá věc, udržovat si zdravou tělesnou hmotnost. U veganů, vegani jsou v průměru štíhlejší, co je v zásadě pozitivní, ale zároveň i jsou na tom konci spektra, co se týká té tělesné hmotnosti, častěji. To znamená, že častěji se setkávám právě s vegany, kteří mají trošku podváhu. A to se dá samozřejmě řešit i bez problému na veganské stravě, jenom je potřeba opravdu tomu věnovat tu pozornost a nadváha i podváha právě v tom těhotenství představují potenciální riziko. Proto je lepší právě tady tyto stavy řešit ještě před tím početím, aby prostě člověk do toho těhotenství už šel s tím organismem, který je skutečně na to připravený, na to optimální průběh těhotenství. A ještě důležité, v případě, že teda má člověk nadváhu v tom těhotenství, těhotenství není čas, kdy by měl člověk nějak extrémně hubnout. Zdravá strava by se o to měla trošku postarat, ale určitě ne nějaké dramatické hubnutí. A samozřejmě taký základ vlastně před tím početím, tak suplementovat B12, D-čko, jod, DHA a folát jako bonus. B12, D-čko, jod, DHA to budou vlastně takové dost společné pro všechny ty období. A folát je navíc právě před tím početím a v těhotenství. A v rámci prvního trimestru, to je v zásadě těch prvních několik týdnů po začátku těhotenství, tak je důležité dávat hlavně teda důraz na pestrost stravy. Pestrost stravy jednak z toho důvodu, aby jsme teda získali všechny ty potřebné živiny, ale zároveň i to, aby jsme například nezískávali příliš mnoho některých toxických látek, které se můžou té nebo oné potravině vyskytnout. Takže když my máme takovou pestrou paletu různých potravin, tak je tam menší riziko, že prostě se předávkujeme nějaké toxické látky, která je specifická pro nějakou konkrétní potravinu. A optimální příjem mikroživin samozřejmě zahrnuje tu optimální suplementaci, jak jsme se bavili, co se týká dávkování, tak budu tam mít ještě tabulku potom. A co se týká ještě dávkování, tak doplním ještě, že na závěr tak budete mít odkaz a QR kód, kde si můžete přihlásit teda na můj newsletter a tento budoucí týden, příští týden, tak budu posílat právě shrnutí nejenom tady téhle přednášky, ale shrnutí celkově výživy dětí v těhotenství a u dětí právě v PDF-ku e-mailem všem, kteří budou na mailing listu, takže potom budete mít možnost si to všechno stáhnout, nemusíte si to teda tím pádem psát ani pamatovat. Tak, dobře. První trimestr teda opravdu, ještě proč je to důležité opravdu, dávat si pozor na ty toxické látky, je to hlavně proto, že v tom prvním trimestru, hlavně na tom začátku, tak jak vidíte třeba tady, tak skutečně ten budoucí plod tak má podobu jenom několika buněk. Jenom několika prostě hrstky z hluk buněk, který teprve bude vytvářet celý ten jeden velký organismus, takže každé poškození může mít poměrně zásadní následky a tam je taky ten největší riziko, že tam dojde k nějaké poruše a přerušení toho těhotenství. Proto je to tak důležité. Toxické látky samozřejmě týká se to i alkoholu, týká se to i kouření. Je to možná to tak nevypadá, ale právě specificky v tom prvním trimestru, i když se člověku může zdát, že ještě se nic moc neděje a tím pádem jako asi se nic nestane, když si dám teda tu sklenici piva nebo něco takového, tak to je přesně jakoby to nejhorší moment, kdy si to člověk může dát, protože zrovna teď je to největší riziko, že se to právě vymstí.
Pardon, ještě jsem chtěl doplnit, a týká se to například i, to je jeden z důvodů, proč se nedoporučuje například konzumovat různé nějaké bylinkové čaje a podobně a některé specifické bylinkové suplementy, protože ty látky, které se v nich, nebo respektive ty suroviny, které se v nich používají, tak potenciálně můžou obsahovat některé nějaké těžké kovy, můžou obsahovat některé kontaminanty a opět je to prostě něco, co zvyšuje to riziko. Tak, co se týká druhého, třetího trimestru, tak tam už se nám začíná dít celkem hodně a je to vidět, protože samozřejmě zvyšuje se roste bříško, zvyšuje se ta tělesná hmotnost a důvodem je nejenom to, že samozřejmě už tam roste ten plod, ale zároveň to, že se i zvyšuje množství té vnitřní tekutiny, zvyšuje se množství krve a spolu s tím tak právě roste i potřeba například bílkovin, roste potřeba energie a roste potřeba teda zdrojů železa. A to jsou právě ty tři věci, na které je důležité se zaměřit a opět, když se bavíme právě o bílkovinách, když se bavíme o zdroji železa, tak my se bavíme v zásadě o luštěninách, bavíme se o obilninách, respektive celozrnných obilninách. Takže opět, to jsou ty základní potraviny, které by v té stravě měly být. A co se týká energeticky bohatších potravin, tak v rámci těch, o kterých jsme se bavili, tak primárně jsou to nějaké ořechy, semínka, nějaké zdravější oleje, jsou to samozřejmě ty luštěniny, jsou to ty nějaké obilniny, respektive celozrnné obilniny. A co se týká vlákniny, někdy se doporučuje snížit příjem vlákniny tady v těchto obdobích, zároveň teda i potom u dětí vlastně při těch příkrmech. A na co bych spíš poukázal, tak dávat si pozor na to, aby když byla žena například zvyklá před těhotenstvím si dávat prostě každý den velikánské saláty, hromadu zeleniny, je to vynikající u dospělého člověka, ale v tomto období se to může trošku nehodit, může se to trošku vymstít, protože bohužel zelenina, ona zabere hodně místa, ale nemá skoro žádnou energii. Takže tam je přesně toto období je ten moment, kdy se zaměřit spíš na ty hutnější, kaloričtější věci, které obsahují trošku víc třeba těch oříškových másel, které obsahují trošku víc toho tuku a jsou taky hutnější celkově, jo, že je tam víc těch sacharidů, víc těch bílkovin. A zelenina a ovoce jsou důležité také, samozřejmě v každém jídle by měly být, jenom by neměly by mít už úplně to hlavní místo a spíš by měly umožnit právě konzumaci těch kaloricky trošku hutnějších potravin, plus může se právě vyplatit i zvýšit počet těch jídel za den. V rámci tří jídel za den je pro dospělého člověka samozřejmě bez problému možné získat energie dostatek, ale právě v případě především toho třetího trimestru, tak už ten žaludek má trošku méně místa a tím pádem toho tolik nepobere a vyplatí se právě zvýšit počet těch jídel. Můžeme se podívat teďka na takový ukázkový jídelníček, právě ten druhý, třetí trimestr. To je samozřejmě, neberte mě prosím kulinářsky za slovo, jsou to spíš teda ingredience z toho nutričního hlediska, jak by tam měly být, jak si to upravíte, kolik koření tam dáte, to už samozřejmě nechávám na vás, takže pokud někdo budete to chtít brát jako recept, prosím, nereklamujte to u mě. Já ručím za nutriční kvalitu, ale ne úplně za tu finální přípravu. Ale může to vypadat nějak takhle. Jo, že na snídaní třeba ovesná kaše, vidíme, že červenou farbou, tak jsou vyznačeny ty právě potraviny bohaté na bílkoviny, bohaté na energii a železo hlavně. Takže jsou tam nějaké ovesné vločky, nějaké sojové mléko, opět vápník tam je, proto je to modrou. Je tam nějaký sezam jako zdroj tuku, zdroj nějakého trošku železa, potom svačinu, jsou tam nějaké opět mandle. Jako jablko by stačilo teoreticky na svačinu, ale opět jablko je sice ovoce, ale taky nemá zrovna moc energie. Takže když chceme zvýšit ten příjem energie, tak je nejlepší právě nějaké ty kaloričtější složky dostat do každého jídla ideálně. Na oběd tak například nějaký luštěninový guláš s celozrnným chlebem a nějaký zeleninový salát, ale menší zeleninový salát. Hlavně ten salát by měl přijít až jakoby v té druhé fázi. A co je ještě důležité, tak těch jídel je tam 6 doporučených. Tak na svačinu tam může být třeba nějaký popcorn. Popcorn v zásadě může být velmi v podstatě zdravá potravina, protože to je jenom celá kukuřica, ale výborná věc, kterou si k němu můžeme přidat, tak je lahůdkové droždí. Výborný zdroj právě železa, zinku, vitaminu, skupiny B. Takže perfektní věc. Na večeři třeba nějaká dýňová polévka s cizinou, opečený tempeh se zeleninou, celozrnným chlebem. Co se týká tempehu, to je potravina vlastně na bázi soje, fermentovaná soja. Soja, prosím, je naprosto v pořádku, soja absolutně patří do jídelníčku. Klidně i v těhotenství, i u dětí není absolutně důvod se jí obávat. Pokud máte taky nějaké otázky, určitě můžeme se k tomu dostat potom v otázkách a odpovědích.
Výborná je i z toho titulu, že jednak je trošku kaloričtější, obsahuje hodně železa, obsahuje hodně zinku, vitaminu skupiny B, výborná, výborná kombinace. A tady, jak vidíte právě ty jednotlivé chody, tak vidíte, že naprostá většina z toho, tak jsou právě ty celistvé rostlinné potraviny. A je to z toho důvodu, že když my si dáme třeba, mám tam i třeba lněný olej jako zdroj omega-3, těch krátkořetězcových, ale co je důležité si uvědomit, že naprostá většina z toho, nikde tam nemáme cukr, nikde tam nemáme bílou mouku. Je to z toho důvodu, že prostě cukr ani bílá mouka neobsahují téměř žádné vitamíny, žádné minerální látky a to jsou věci, které my potřebujeme. Takže určitě doporučuji právě na toto se právě zaměřit třeba v rámci té kvality stravy, ale zároveň si dávat pozor, aby nám to nezasahovalo trošku do toho energetického příjmu. Jo, hlavně tím, že nebudeme omezovat ten příjem právě těch tučnějších a podobně složek té potravy. Tak, tady toto je přehled takové suplementace, jak už jsem říkal, budete si ji potom stáhnout, dostanete ji e-mailem. A jak vidíte, je tady P12, je tam Dčko, jod, omega-3, folát. Tak, teď už se podíváme teda konečně na tu výživu u těch dětí, respektive u kojenců. Ten první až šestý měsíc je v zásadě takový velmi, řekněme, jednoduchý právě z toho důvodu, že se prakticky vůbec neliší od toho kojení, respektive od toho věku při té nějaké běžné stravě. Optimální výživou pro jedno až šest měsíční kojence, tak je samozřejmě mateřské mléko ideálně. Ideální může být, ale není to nezbytně vždycky pravda. Mateřské mléko totiž obsahuje jenom to, co může poskytnout matka. Takže v případě, že matka něco nemá, v případě, že jí něco chybí, tak v tom mléku se to prostě nemůže objevit. Že proto i je důležité, aby jsme se skutečně zaměřili i na tu stravu té matky. I to je důležité. Specificky na co je potřeba si dávat pozor, tak už jsem to zmínil, vitamin B12, vitamin D. Opět, pokud matka nemá dostatek B12, nebude ani v mateřském mléku. Opět, pokud matka nemá dostatek vitaminu D, nebude ani v mléku. Vitamin D, u něho je to už takové notoricky známé, že v podstatě on se doporučuje i suplementovat i přímo u těch kojenců, i když jsou úplně kojení. Je to právě z toho důvodu, že v tom mléce se prostě nevyskytuje, protože ten deficit je tak rozšířený. Bohužel namísto toho, aby jsme to řešili tím, že zvýšíme doporučené výživové dávky a zvýšíme teda suplementaci u těch matek, tak se to řeší teda suplementací přímo u kojenců. V téhle chvíli, pokud si nejste 100% jistý, že máte velmi vysokou hladinu vitamínu D, nebudu teď dávat si úplně konkrétní laboratorní hodnoty, ale pokud si nejste 100% jistí, že máte velmi dobrou hladinu vitamínu D, tak je lepší určitě doplňovat i právě u těch kojenců, i když jsou úplně kojení. To stejné se týká i toho vitamínu B12. Pokud si nejste 100% jistí na základě výsledku krevního rozboru, který testoval aktivní vitamin B12 a homocystein. Pokud na základě tohoto si nejste jistí, že máte v tom mateřském mléku dostatek, že máte v krvi dostatek vitaminu B12, tak se nemůžete být jistí, že bude ten dostatek i v tom mateřském mléku. Takže proto velice doporučuji buď to otestovat, a nebo teda rovnou doplňovat i právě u těch kojenců. Co se týká teda v případě, že kojení není možné, tak je samozřejmě možnost zakoupit na nějakou kojeneckou výživu. A tady jsem vypsal jenom některé druhy, které jsou v Evropě k dostání a které jsou teda v zásadě veganské. A jsou na bázi teda některých rostlinných bílkovin. Dají se koupit například právě tady na těchto stránkách. Bohužel některé nedodávají do Česka a na Slovensko, ale určitě pokud se zeptáte některých zkušenějších maminek právě, tak vím, že některé drogerie, například DMky, tak dokázali právě dodat z Německa, nechat doposlat a v některých případech tuším právě to, ten Premiris a Bebe Mandorle, tak dodávají do Česka, jenom to poštovné prostě bohužel je dražší, ale myslím si, že se to určitě vyplatí. V případě, že by to pro vás i tak nebylo prostě možné, buď to cenově, nebo stojí prostě víc, a nebo logisticky, tak určitě si myslím, že není hanba. Dítě bude mít potom na veganství celý život, takže pokud ani toto by pro vás nebyla možnost, ani to mateřské mléko, tak prostě vzít něco, co je prostě u nás dostupné, speciálně nějaká kojenická výživa prostě pro běžného kojence, tak nemyslím si, že to je nic proti ničemu.
Jenom určitě nedoporučuji vymýšlet nějaké domácí dobroty mixované a podobně. To v žádném případě nestačí, v žádném případě to nepokryje ty potřeby toho kojence, to prosím není realisticky možné. Bez ohledu na to, jak geniální by měl člověk recept, nikdy tam nedostanete ten vitamin B12, bez toho, že byste použili výživový doplněk, nikdy tam nedostanete ten vitamin D, bez toho, že byste použili výživový doplněk, nebo teda nějakou živočišnou složku. To jod byste tam teoreticky dostat mohli, ale potenciálně řas, které jsou, můžou být i toxické, takže opravdu toto nejsou hodné věci a v případě, že někdo se k tomu uchýlí, tak je to na jeho vlastní triko a netýká se to veganství, to se týká zanedbání starostlivosti o dítě. Takže mateřské mléko nebo kojenecká výživa veganská a nebo kojenecká výživa neveganská, to jsou tři jediné reálné možnosti v tomto období. Tak, co se týká ještě té suplementace, tady je teda dodávkování v případě, že je to dítě plně kojené a v případě, že si nejste 100% jistí, že máte dostatek toho vitaminu D a dostatek vitaminu B12 v krvi. Ještě co se týká teda těch samozřejmě kojeneckých mlék, tak v těch samozřejmě tyhle látky jsou, takže to není potřeba řešit. Tak. Dobře, co se týká 7 až 12 měsíců, tak tam už se začíná dít trošku zajímavější situace. Tam už my se snažíme postupně tomu batoleti v zásadě zařadit všechny ty hlavní skupiny potravin jednu pěkně po druhé. Určitě není potřeba se těch celistvých rostlinných potravin nějak obávat, ať už jsou to prostě nějaké obilniny, anebo jsou to i lůštěniny. Setkávám se často s tím, že prostě lidi si nejsou jistí, jestli můžou před jedním rokem dávat dítěti lůštěniny. Ano, samozřejmě, a je to potřeba. V případě, že je to dítě vegan, tak ano, luštěniny jednoznačně prostě patří do těch příkrmů v těch prvních měsících. Samozřejmě to zařazování tak je v zásadě stejné z hlediska toho principu, řekněme jednu tu potravinu za 3 dny, případně jeden ten alergen za týden, to se v zásadě neliší. Ale samozřejmě je důležité, aby postupně všechny ty skupiny potravin, luštěniny, obilniny, ovoce, zelenina a ořechy, semínka, aby tam postupně v rámci toho prvního roku se dostali. Co se týká teda těch jídel, tak nejdřív je tendence právě zařazovat spíš tu zeleninu, což je v pořádku, protože v ten, řekněme, ten 6. až 7. měsíc, tak ještě většinu toho energetického bílkovinového příjmu toho dítěte, tak tvoří v zásadě na to mateřské mléko, nebo respektive to umělé mléko. Ale čím víc my vynecháváme to umělé, respektive mateřské mléko, čím větší podíl tvoří ta pevná strava, tak tím větší je důraz na to, aby už tam byly ty bílkoviny, aby už tam bylo to železo, aby už tam byl ten vápník. Protože samozřejmě zmenšující se podíl toho mateřského mléka už nemusí zvládnout pokrýt. A samozřejmě v té fázi je potřeba i zařadit teda vitamíny B12 a D, pokud už jste tak neučinili předtím. Tak, tady už je takový ukázkový jídelníček v těch devíti měsících, tak už všechny ty hlavní kategorie potravy by tam určitě měly být. Snídaně může vypadat například tak, že nějaké mateřské mléko, umělé mléko, plus teda nějaké také kinové placičky z nějaké rozvařené kinoj a podobně jako někdy se dělají právě rýžové placičky. Kinoa má porovnání s rýží tu výhodu, že tam je mnohem víc bílkoviny, je tam mnohem víc železa. Je to taková trošku zajímavější obilnina, řekněme. Ale samozřejmě ani rýže není potřeba se obávat, jenom to s ní nepřehánět. A svačina, potom nějaké banánové pyré s mandlovým máslem. A vidíme, že to mandlové máslo je červené, je to z toho důvodu, že opět je to bohatý zdroj železa, je to bohatý zdroj bílkovin, je to zdroj vitaminu skupiny B, takže velice, velice dobrá věc. Na oběd nějaká bílá rýže, rozvařená teda se zeleninou, a červená čočka, tahiny a potom nějaký teda olivový lněný olej. U dospělých lidí bych spíš trošku jakoby odrazoval od těch olejů. U těch dětí je to ještě v zásadě v pořádku, aby jsme trošku zvýšili tu kalorickou bohatost té směsi a zároveň tím, aby jsme tam dostali nějaké trošku to měřené množství těch omega-3 mastných kyselin v tom lněném oleji. Červená čočka je taková dobrá obilnina, kde začít, a když bude loupaná, tak je to ještě lepší. Loupané obilniny jsou na začátku trošku lepší, protože trošku dáme pryč té vlákniny, ale zároveň tam zachováme většinu jinak té nutriční hodnoty.
Takže z toho důvodu určitě luštěniny je potřeba zařadit jenom v nějaké správné formě. Na svačinu může být například neslazený sojový jogurt s vápníkem a nějaké jablečné pyré. Na večeři můžeme zařadit nějaké bílé těstoviny, můžeme i celozrnné teoreticky, spíš to tak míchat. Viděli jsme, že jsem tam měl vlastně nějakou celozrnnou obilninu, to byla ta quinoa, potom tam byla rýže, to byla zase bílá jakoby obilnina, trošku ochudobněná o vlákninu, ale bohatá na energii. A potom tam byla vlastně nějaká luštěnina a teď tady máme zase nějakou bílou mouku trošku. Je to z toho důvodu, aby opět té vlákniny tam nebylo příliš mnoho, ale zase není potřeba se jí úplně bát, spíš to tak kombinovat v tomto směru. A vidíme, že tu opět máme nějaký trošku hrášek, máme tu nějaké cashew máslo, lněný olej a na večeři už na dobrou noc jenom nějaké mateřské, respektive umělé mléko. Tak a tady máme ještě nějakou teda zhrnutí suplementace. A opět vlastně tady v tom 7. až 12. měsíci, tak už by měla být taková ta plná suplementační škála B12, Dčko, J, omega 3, DHA. A v zásadě, jak už jsem zmínil, kromě B12, tady to též by jsem doporučil v zásadě u běžně se stravujícího dítěte, takže není to opravdu tak, že vegani by toho měli nějak extrémně hodně. A pokud se vám zdá, že je to příliš hodně tabletek, tak je důležité si uvědomit, že ono, když si koupíme jenom obyčejný B-komplex, tak i v něm bude prostě 5, 6, 7 různých látek. Jo, tady máme 4 látky, jenom rozdělené prostě do 4 separátních doplňků. A důvod, proč doporučuju separátní doplňky oproti nějakému multivitaminu, tak je to, že prostě v tom multivitaminu vy si velmi, velmi často prostě nemůžete vybrat, co tam bude a co tam nebude a kolik toho bude. Takže z mého pohledu je určitě lepší mít třeba těch doplňků víc, ale vybrat si, které chci, kolik toho chci a kdy to chci užívat. Takový typický nešvar, se kterým se setkávám právě u multivitaminů, tak buď to, že tam je prostě železo, a pokud vy nepotřebujete užívat železo, tak by byla chyba užívat železo. Jednak protože to může mít nepříjemné následky pro žaludek, vlastně pro trávení, ale zároveň to může mít i teda následky potom u dospělých lidí, třeba zvyšuje riziko například rakoviny tlustého střeva a tak dále. Není to prostě věc, kterou bychom měli suplementovat, když nemusíme, a ve většině multivitaminů bohužel železo máme. A potom u většiny multivitaminů tak máme i vitamin C. Jenomže v případě, že si dáte aspoň půlku pomeranče za den, nepotřebujete suplementovat vitamin C a vitamin C má tu jednu nepříjemnou vlastnost, že on degraduje vitamin B12. A to je přesně ten jeden zrovna, který my potřebujeme a chceme, aby byl v dostatečné dávce a nebyl zdegradovaný. A navíc v těch multivitaminech toho B12 je většinou málo. Proto určitě separátní doplňky těch 4 látek jsou nejlepší v tomto směru. Tak, teď už se dostáváme na ty rostoucí děti, to znamená na všechny kategorie od toho jednoho roku dál. V zásadě tam už platí teda všechny hlavní skupiny potravin by tam měly být. Je důležité samozřejmě ještě stále v těch, protože to jsou prostě růstové fázy, které potřebují trošku víc těch bílkovin, trošku víc té energie než třeba dospělý člověk, tak je důležité, aby tam skutečně byl důraz na tady tyhle, na tady tyto živiny. Je to prostě proto, že jednoducho zelenina je důležitá, ale děti ani nevyrostou. Tak. A samozřejmě správná suplementace. Tak to může vypadat jídelníček 7letého dítěte, na snídaní nějaký celozrnný chleba s arašidovým máslem a banánem, výborná kombinace, moje oblíbená snídaně, jedna z nich. Na svačinu potom nějaké jablko s mandlemi a nějaké to ovesné mléko s vápníkem, na oběd nějaké celozrnné těstoviny, a tam už určitě není potřeba se obávat nějakých celozrnných a tak dál s takovou sírovou omáčkou z lahutkového droždí a stahiny a nějaká teda zelenina určitě tam taky patří. Tak na svačinu třeba například rýžový chlebík s mandlovým máslem, hruškou a na večeři nějaké proso s fazolemi a rušenou zeleninou. Pro někoho to může být dost těžko představitelný jídelníček, protože my jsme prostě chlebový národ, obávám se, ale můžu vás ubezpečit, že určitě neprohloupíte, když se pokusíte trošku experimentovat s nějakými těmi celozrnějšími obilninami, právě pohanka, proso, ano, a nebo třeba hnědá rýže a quinoa je vynikající potravina, že určitě to jsou věci, které by občas mohly ten chleba i nahradit. Dobře, tady máme už teda nějakou suplementaci, opět nemusíte si to pamatovat, pošlu vám to. Je to takové trošku chaotické, vypadá to chaoticky, ale je to prostě z toho důvodu, že ty doporučené dávky bohužel takto vypadají. Jednoduše u těch různých vitaminů a různých minerálních látek my máme různou úroveň právě těch vědeckých poznatků a tím pádem potom i takhle vypadají ty doporučení.
Dobře, jak už jsem vzpomínal, tak ty nejdůležitější informace, to zhrnutí tady této přednášky a zhrnutí vlastně toho nejpotřebnějšího, včetně nějakých zdrojů, odkazů a tak dál, tak můžete dostat přímo do e-mailu. Jenom si skopírujete buď to tenhle link, anebo teda tady ten QR kód a já se budu modlit, že to bude dobře fungovat. Tak, tady tuhle stránku já už tu nechám a teď bych zahájil pomalu i otázky a odpovědi. Pokud se chcete něco zeptat, tak se určitě přihlaste a dostanete mikrofon a prosím, až potom do toho mikrofonu se ptejte, protože potom to bude slyšet i v tom záznamu. Děkuju. Zdravím, děkuji za přednášku tady. Já jsem se chtěl zeptat, jste říkal, že ty luštěniny je dobré kombinovat s vitaminem C a ten můj dotaz zní, jestli jakoby během toho jídla nebo během dne, nebo kdy je ta kombinace žádoucí? Děkuji za otázku. V zásadě je to ideální, to je v rámci jednoho jídla. Ono zásadní je právě, aby se ten zdroj toho vitaminu C a ty luštěniny, nebo třeba i právě ty celozrnné obilniny, aby se potkali v tom žaludku. Jo, jestli to bude třeba 5 minut potom, 10 minut potom, to nehraje úplně roli. Důležité je, aby v tom žaludku se to potkalo, protože právě v tom žaludku má možnost ten vitamin C právě přerušit tu vazbu právě třeba toho železa na ty fitáty a umožnit teda jeho lepší vstřebávání. I z toho titulu právě taky někdy lidé mají právě, třeba dostanou od lékaře právě doporučení, aby užívali vitamin C. Problém je v tom, že oni ho užívají separátně. Jo, anebo třeba jednou denně, ale ono právě ten vitamin C by tam měl být v každém tom hlavním jídle ideálně, aby podpořil teda to střebávání toho železa. Takže proto jakoby ono, když člověk se drží těch racionálních doporučení a právě konzumuje i nějakou tu porci ovoce nebo zeleniny s tím jídlem, tak v zásadě to se o to postará. Jenom ono, když člověk spolíhá jenom na ten doplněk, který si dá jednou za den, tak to bohužel prostě nemusí mít ten efekt. Jen, vy jste tady? Halo. Hodně lidí. Vy jste říkal, že vitamin C degraduje B12. Můžete to popsat hlouběji, jak s tím teda pracovat, aby to bylo v pohodě? V zásadě B12 můžete užívat klidně nalečno nebo i třeba s jídlem, tam by neměl být problém, ale co určitě bych nedoporučil, tak užívat nějaké vyšší dávky vitaminu C, třeba nějaký doplněk vitaminu C právě spolu s tím vitaminem B12, což je právě takový nešťastná situace u těch výživových doplňků jako multivitaminu, protože oni obsahují oboje a potom nemáme úplně jakoby jistotu, kolik toho vitaminu B12 tam reálně zůstane. Byly na to přímo dělané i analýzy, ale samozřejmě ty se týkaly jenom těch konkrétních doplňků, které se měřily. A tam to bylo vidět, že o několik desítek procent méně toho vitaminu B12 tam objektivně zůstalo, ale samozřejmě jakoby to se může lišit doplněk od doplňku. Jo, spíš prostě nedávat si vyšší dávky vitaminu C v momentě, kdy si dáváme vitamin B12. Takže třeba mám počkat 2-3 hodiny a je to v pohodě, jo? To je asi možná až zbytečně moc, ale ono v zásadě to jídlo zůstává v tom žaludku možná hodinu, dvě. No takhle, jakoby když tam bude normálně jenom prostě ovoce třeba v tom jídle, tak asi bych z toho nedělal nějaké drama, ale někdy se užívají prostě extrémní dávky vitaminu C a v takovém případě už by to mohlo být negativní efekt, takže tak. Super, díky moc. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat na případ, když má třeba dítě potravinovou alergii na soju nebo na ořechy, nebo v nejhorším případě na oboje, je možno i takto s těmato alergiema nahradit plnohodnotně nebo mít vegánskou stravu u dítěte? Tak v každém případě se to dá, ale v takovém případě už bych doporučil se poradit o nějakém konkrétnějším trošku jídelníčku, aby tam teda byly všechny ty esenciální živiny. Ono v zásadě ještě jsem se nesetkal teda s alergií na kompletně všechny, například luštěniny, všechny, takže proto by bylo lepší to specifikovat v rámci možností. Ale jakoby bez luštění, teoreticky se to dá úplně bez luštění, ale je to, vyžadovalo už by to trošku jako důslednější právě přípravu, trošku důslednější práci na tom jídelníčku. Co se týká ořechů, i semínka můžou poměrně jako dobře zastoupit tady tuhle roli, ale jakoby jde o to, že tam musí plnohodnotně zaujmout to místo. Jo? Takže třeba prostě lžíce semínek za den, to už by asi nebylo, třeba u 7letého dítě to už by bylo málo třeba. Jo, a ono spolíhat se dá do jisté míry i na oleje z hlediska těch esenciálních mastných kyselin omega-6, omega-3.
Problém ale je, že nejde jenom o ně. Jo, tam jde i o vitamíny skupiny B, železo, zinek a tak dál. Takže aby tam prostě byly, tak je určitě lepší se poradit a trošku nějak důsledněji sestavit ten jídelníček. A hlavně, na co bych se asi zaměřil, i tak snažit se tu co nejvíc izolovat, tu alergii. Jakože specifikovat ji na co nejužší skupinu potravin, abych věděl, že prostě nevylučoval jsem potraviny, které jako objektivně nemusí působit problém. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat k těm celozrnným obilovinám. Když máme 2-3 porce celozrnných obilovin denně a zadám to do kronometru, tak nám tam začne svítit hodně červeně mangan, což je vlastně taky těžký kov, že se tam dostaneme přes nějakých těch 11-12 mg. A chtěl bych se zeptat, jestli je to něco ohledně čeho trav v rámci těhotenství nebo jindy si máme dělat hlavu. Jestli to je srozumitelné. Tak z hlediska manganu nesetkal jsem se nikdy s informací, že by představoval potenciální riziko pro toxicitu. Takže jakoby nedokážu to říct na 100%, že neexistuje jako možnost nějaké manganové toxicity, ale obecně jakoby při příjmu látek z potravin není riziko toxicity nějak zásadně vysoké. A z hlediska manganu je možné, že tam prostě existuje efektivní způsob vylučování, ale jak říkám, nesetkal jsem se s tím, že by to někdy představovalo problém v žádných doporučeních ani výzkumech, které se týkaly právě výživy dětí, ani výživy veganských dětí, tak jsem se nesetkal s tím, že by mangan představoval nějaké riziko, ale určitě plus za to, že teda pracujete s kronometrem, to je velice dobrá věc. Děkuji, já jsem to právě taky nikde nenašel, tak mě zajímalo, jestli nějakou informaci nemáte, kterou já ne. Děkuji. Tak v momentě, kdy nemáme v nemocnicích lidi s problémy s předávkováním manganem, tak asi nemáme problém. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jestli nemáte tip na nějaký ten výživový doplněk, co se týče toho jódu pro batole. A druhá otázka, pokud třeba dítě méně jí, nebo jak to ty děti mají někdy jí víc a někdy jí míň, tak mezi druhým a třetím rokem, jestli může částečně pokrýt ještě potřebu bílkovin mateřské mléko, nebo jak na tom vůbec mateřské mléko v tomhle už vyšším věku je, co se týče těch bílkovin. Děkuju. Tak, co se týká doplňku jodu, tak teď jsme v takovém nešťastném období. Já jsem teda si ještě minulý týden jsem právě jednomu klientovi posílal zprávu, ve které jsem mu chtěl dát link na nějaký výživový doplněk jodu a zjistil jsem, že všechen jod všude je prostě vyprodaný. Přemýšlel jsem proč, ale potom jsem si vzpomněl, aha, tak to bylo asi z důvodu toho, že ano, jaderná elektrárna, že z toho důvodu bylo všechno vyprodáno, nehledě na to, že samozřejmě většina těch jodových doplňků není na tady tento účel uspůsobená, ale tak. No a co se týká konkrétního druhu, doporučil bych se zeptat nějaké místní lékárně. Ono, můžete zkusit e-shopy, existují i doplňky z lisovaného jodu, které by se dali teoreticky nějak, z lisovaného kelpu, které jsou teda samozřejmě, kde je standardizovaný obsah toho jodu, ale ty asi nejsou úplně nejvhodnější právě tím, že člověk by musel to tomu dítěti nějak strouhat. Dalo by se to. Dá se to určitě, zeptejte se v lékárně, najděte nějaký doplněk, který má co nejbližší obsah tomu požadavku a pokud to bude trošku víc, trošku méně, tak se v zásadě až tak nic moc neděje, ale hlavně si dávat pozor, kolik je v té jedné tabletě a případně potom teda nějak nadrtit, rozmíchat do jídla. Tam nejdůležitější je právě opravdu dívat se obecně u všech doplňků, dívat se prostě na to, kolik je v té tabletě, protože třeba když se podíváte na vitamin B12, tak v jednom doplňku můžete mít 1 mikrogram a v dalším můžete mít 5000 mikrogramů, 5000 násobně víc. Takže opravdu a na obou těch doplňcích bude napsáno prostě jednu tabletu denně. Takže je opravdu důležité dávat si pozor na tu dávku. A poprosím ještě jednu druhou otázku. Jak je to potom s množstvím bílkovin v mateřském mlékem v období už batoleté? Určitě nějaké bílkoviny obsahuje, spíš ta koncentrace obecně asi nebude už úplně dostatečná pro to dítě, ale jakoby určitě není problém kojit, ale snažit se na ty bílkoviny dostat do toho dítěte i jiným způsobem. Jo, nespolíhal bych se na to jako na primární zdroj, to už asi v tomto období ne. Já jsem se chtěla zeptat na tu B12 ještě. Vím, že u dospělých se může brát B12 třeba jenom jednou týdně, ale je potřeba potom výrazně navýšit to množství. Tak jestli je to i u dětí, nebo jestli u dětí radši doplňovat každý den třeba. Děkuji za otázku. V zásadě já vycházím z těch doporučení právě z toho
paperu, který jsem ukazoval na začátku, a v zásadě tam a všechny další zdroje, jakoby, tak oni doporučují denní dávkování. Jo, ono je potenciálně možné, že by i nějaké týdenní dávkování s větší dávkou fungovalo, ale nemám taková doporučení z odborné literatury, proto nemůžu bohužel doporučit. No. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak je to s doplňováním jodu přes Vincentku, jestli s tím máte zkušenosti a jestli vy to doporučujete či nedoporučujete. A zajímalo by mě i období jako jak dětí, tak těhotenství. To je teoretická možnost. Já teda mám s Vincentkou jakoby takový trošku jako rozporuplný vztah, protože ono na jedné straně on výrobce deklaruje jako složení té vody na svojí stránce. Otázka je, nakolik je to aktuální a nakolik mu věří. Jo, takže u běžného dospělého člověka bych řekl, klidně dejte si prostě panáka Vincentky, 25 ml by mělo stačit pro dospělého člověka, ale v těch citlivějších obdobích nejsem si jistý, jestli se na to můžu úplně spolehnout, ale je to rozhodně lepší zdroj než třeba nějaké mořské řasy a podobně. Jo. Myslím tím potravinové mořské řasy. Nemám teď na mysli jakoby výživové doplňky například z lisovaného kelpu, které se prodávají, protože tam je to množství jodu standardizované. Jo, takže tam se nemusím obávat, že bych se předávkoval nebo že bych toho měl prostě málo. Jo, to je můj problém s řasama jako na prvním místě. Jo, u té Vincentky teoreticky to možné je. 25 ml by mělo být nějakých 150 mikrogramů, takže těch 200 mikrogramů to by mohlo být 30 ml. Dá se to teoreticky u toho dospělého člověka, ale nejsem si jistý, jestli bych se na to úplně mohl spolehnout. Mě zajímalo, že jestli, když mám známou a ona má teda nemoc jako diabetes a možná ještě nějakou alergii, myslím, že na lepek, jak ji přesvědčit, ona třeba i má sklon, že by jako chtěla být vegan a možná má ten strach, jako že by to bylo moc těžký, že jak ji inspirovat k tomu. Jako k tomu veganství, jako jestli, ona má teda 14, ona jako, no, takže ona je spíš už ještě dítě, takže z toho důvodu se ptám, že jestli nemáte zkušenosti. Tak v tomto období otázka ještě, jaký je to diabetes, jestli je to jednička, dvojka? Ona je od malička, no. Mm-hmm, jako... Takže to má asi pravděpodobně jedničku. V zásadě tam je nejdůležitější ten problém, že jí je prostě 14 let a to jsou za ní zodpovědní v zásadě její rodiče. No. Takže primárně jde to o to, jestli to chce ona a v případě, že chce, tak může komunikovat s rodiči a snažit se teda najít nějakou společnou cestu a takým způsobem se dá prostě fungovat, ale v zásadě v případě, že je to primárně vaše iniciativa, tak se obávám, že ty možnosti jsou dost omezené. Spíš já jsem jako tak nějak iniciativní. Já bych to osobně netlačil, nechal bych to tomu asi vlastní jasně. průběh a ona si k tomu možná časem cestu najde. Jo, děkuji. Tak mě by ještě zajímalo, jak ideálně kombinovat ty doplňky, protože padly tam nějaké 4 věci, které by bylo dobré doplňovat, tak s čím to kombinovat, případně jestli je kombinovat jako v jeden nějaký super drink třeba ráno. V zásadě, a já se to jenom přepnu tady na zpátek, tak v zásadě, když my se bavíme prostě, tady tyto doplňky by se v zásadě neměly nějak zásadně ovlivňovat, takže není problém, pokud je člověk si je vezme tak nějak naraz třeba s jídlem. Co se týká toho, jestli užívat D-čko, jod, omega-3, tam je to jasné, tam je to prostě s jídlem. Co se týká B12, tam je to bohužel takové, že v některých aspektech se zdá, že je lepší to vzít na lačno, v některých se zdá, že je to lepší to vzít s jídlem. Takže z mého pohledu ale to není až tak dramatický rozdíl, takže nejlepší je brát je tehdy, když si zapamatujete, že to máte udělat. Asi tak. A klidně pokud se vám zdá, že těch doplňků je hodně, nebo máte třeba jeden doplněk, který berete dvakrát týdně, jeden doplněk, který berete prostě jednou denně, tak existují na to normálně apky. Apky, prostě klasické lékové apky, anebo si můžete prostě vzít takovou normální tu krabičku týdenní a prostě naskládat si to tam, ale chápu, že pro někoho to vypadá trošku příliš lékově na to, aby to bylo příjemné, takže aplikace je možná lepší řešení. Děkuju. Tak, otázka poprvé, otázka podruhé, otázka a výborně, ještě jednu máme. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, a možná to bude hloupá otázka, jak jsem mluvila o těch doplňcích stravy. Existuje doplněk stravy třeba v podobě tablet, u kterého třeba vím, že byl eticky vyroben? Já se to dívám spíš z pohledu toho evolučního ontologa, že hledám to menší zlo, jo? Takže prostě
A možná ta otázka je hloupá, ale tak se to týká i těch dětí, podle mě. Mm-hmm. V zásadě určitě bych se díval primárně na doplňky, které jsou vegánské. A ono v zásadě takhle. B12 je vegánská prakticky vždycky, pokud tam není přidaná laktóza, což jsem se s hrůzou jednoho doplňku jsem se s ním setkal, ale většinou tam není laktóza. Z nějakého důvodu si výrobce myslel, že když dá do tabletky laktózu, bude to dobrý nápad. Do tabletky pro vegany. Vitamin D je vegánský jenom v případě, že je na něm uvedeno, že je vegánský, jinak vegánský není. Jod je vegánský v zásadě prakticky vždy. Omega-3 opět jak vitamin D, vegánský jenom tehdy, pokud je to na něm uvedeno, jinak vegánský není. Dčko jednak se vyrábí nevegánské z lanolinu, což je takový tuk z ovčí vlny. A omega-3 samozřejmě, to je z pravidla z rybího oleje. Ale co se týká jakoby dalších aspektů etické výroby, asi nemám úplně nějakou značku teď v hlavě, kterou bych mohl doporučit, ale určitě si myslím, že ona ta stopa celkově není nějak dramatická u tady těch látek. A hlavně ono většinou se tam kromě té základní nějaké látky toho vitamínu nebo té minerální látky, většinou je tam prostě jenom nějaká celulóza nebo nějaký sacharid, takže není to něco tak dramaticky problematického. A tak. Děkuju. Zdravím. Mě celou dobu zajímá, jestli se zvyšuje potřeba všech těchto živin s nedostatkem regenerace při spánku. Jakože když člověk zanedbává spánek, jestli potřebuje víc živin. To je zajímavá otázka. Ako obecně při nedostatku spánku, tak co se určitě děje, že stoupá potenciálně hladina stresových hormonů, takže je potenciálně možné, že například tam bude vyšší spotřeba vitamínu C, ale jakoby, to záleží, jo, jak velká například je to prostě ten deficit spánku, jestli je to vyloženě spánková deprivace, v takovém případě jednak bych doporučil nedělat to, ale to je asi to nejdůležitější z mého pohledu. A jak doporučuje jeden výzkumník, který se zaměřuje na spánek, jméno si nespomenu samozřejmě jako vždy, tak nejdůležitější je nastavit si budík, ale ne ráno, ale večer. Člověk nezapomněl včas do postele, to je takto nejdůležitější. A potenciálně se může zvyšovat třeba potřeba vitamínu C, to je legitimně pravděpodobné, ale jakoby u B12 a další vitamínu asi ne. Děkuji. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, když se teda řeší to těhotenství a veganství v těhotenství a vývoj toho plodu, tak jestli, pokud je to těhotenství dvojčata nebo vícerčata, tak pokud to má nějaká svoje specifika ještě takhle? Tak specifikum určitě bude, že v tom třetím trimestru to bude velmi nepříjemné. To je jedna důležitá věc. Určitě bych dal co největší důraz právě na tu výživu v tom druhém, třetím trimestru, aby tam opravdu bylo dostatek těch bílkovin, bylo tam dostatek těch zdravých tuků. Z hlediska doporučených dávek neexistují jakoby specifické dávky pro dvojčata a podobně. V zásadě ty dávky, které tu vidíte, tak jsou s určitou rezervou. Jo, ono, my vždycky operujeme s určitou mírou nejistoty, hlavně teda u té B12, tak ono jakoby ta míra nebo ta dávka, tak je stále ještě jakoby předmětem takový diskuzí trošku, ale tady to by měly být dávky, které jsou relativně na té bezpečné úrovni z hlediska, že jsou níž, teda respektive takto, že ta minimální, tak je zhruba těch 50 mikrogramů denně. 100 mikrogramů by měla být taková, která by měla mít tu rezervu prostě už. Určitě dá se potom v průběhu i toho těhotenství právě řešit nějaké krevní testy a tak dál, aby se člověk ujistil, že je všechno v pořádku, případně teda i na to, jak se vyvíjí třeba ta tělesná hmotnost a samozřejmě i lékaři, prostě oni sledují, jo, jestli se ten plod prostě vyvíjí dostatečně a tak dál. Takže, ale je to velmi, velmi dobrá otázka a myslím si, že do budoucnosti by bylo fajn mít právě jako třeba rozdělené od doporučené dávky. Já v téhle chvíli právě vycházím z toho doporučení poskytovatele zdravotní starostlivosti a tam jsou prostě tyto dávky a bohužel nerozdělují je. Dobrý den, já bych se chtěla právě zeptat ohledně toho odběru krve a toho testu, jestli stačí vlastně to, co těhotná vždycky má u svého gynekologa, anebo by si měla zajít zvlášť vzít odběr krve, aby měla jistotu té B12 a všech těch vitaminů. Dobrá otázka. A odpověď je ne.
Nestačí. Nestačí z toho důvodu, že pokud ten gynekolog neví, že jste veganka, tak on nemá důvod dělat test na vitamin B12, protože ten prostě standardně nechybí. Jo, takže buď to je potřeba se s ním dohodnout, aby skutečně jakoby testoval, jednak teda aktivní vitamin B12 a homocystein, to jsou dva testy, které je potřeba zařadit, oba dva, aby jsme měli taky přehled o tom stavu toho vitaminu B12. A to je takové to minimum asi, co bych k tomu přidal z hlediska té veganské výživy. To by tam mělo být a v případě, že to nezadal ten gynekolog, tak by bylo určitě fajn nechat si to udělat separátně. A jinak seznam testů těch doplňkových, já samozřejmě nebudu do testů, které jsou hormonálních testů, které jsou v podstatě v režii gynekologa, to já neřeším, ale určitě testů, které se týkají specificky veganské výživy, tak ty budu posílat právě i v tom e-mailu. Tak, dobře. Tak, máme tu ještě nějakou otázku? Opět? Poprvé, po druhé a po třetí. Dobře. Děkuji vám velice za pozornost. Velice mě... Že mi vypadl mikrofon? Ne. Dobře. Velice mě těšilo a v případě, že ještě někdo má nějakou osobnější otázku, tak ještě se můžete případně zeptat. Děkuji.